Sahra Nictví. Takže čau lidi, Kleperci tě tu a já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude video názvem Valentín. Ano, Valentín dáme něco mojí mámě. Přítelkyni mého bratra jsem taky něco dal za podporu. To je něco i Margotce od mě. Za to je jenom jeho nájdu. Já už to taky nic koupíme, ale převážně půjdeme do tohohle obchodu, kterého za chvilku jdeme a natočíme dále si to videjko, koupíme nějakou bombošku, ale ještě se uvidíte, co ji vybírám a zároveň tady půjdeme vedle i do zahradnictví, kde koupíme nějakou růži mámě, takže jo, a tohle video neukončím do té doby, dokud nebudu mít reakce i Margotky. Takže teď tam natáčím mám, protože kameru jsem si nechal doma, ale to je jedno. Já si myslím, že můžeme vyrazit na to. Jdeme na to! A pora na to. My jsme to zapl. Já vím co. Ticho. Ne, toto. Hele, toto koupíme mámě. To koupíme Margotce. Toto. Ještě nevím. To fife. Počkej chvilku. No do toho, no. A tady, kde jsme koupili tohleto. Tady tohleto stojí. No do té kamery. Ticho teď. Tohle nám vystačí. Toto. Co? Co? Vypnul? Jo, lidi, už jsme venku a druhá stojím před zahradnictvím a tady, když už požádám kameramana blíž, tak tamhle jsou právě že kytky, no, které má v plánu koupit, takže doufám, že to mám nějaká radost a jsem zvědavý, co se teda stane. No nic, jdeme na to. Takže ano, zrovna se nacházíme v tom květinářství a nevím, kterou vybereme. Jinak pokud tady jsou někteří lidi, kteří mají rádi kytky, tak napište dolů do komentářů nějakou kytku, která se vám tady z těchhle líbí. Marta, a podle mě... Já bych vzal to růžovou. Ne, to je... To ne. Podle mě by byla dobrá tohle, nebo... No, nebo tohle to. Vezmeme, ne? No, jo. Tohle vemem. Docela dobrý, tak já ho jdu zaplatit a ozbu se vám až venku. No lidi, zrovna vyrážíme už k mě domů, to nezvíc, ale ještě předtím zaskočíme k Margotce. Ne, já tam nechci jít. Tam se skočím už sám. Ty šňukáčku a... Já nechci to jít. A dáme jí to čokoládko. Mám, že si to bude líbit a jdeme na to. Jo, jsme doma. Přesně tak. Už jsem to mámě předal. Teď vám vyskočí fotka. Bohužel, ale to tam nemůžu dát. Doufám, že jste rádi, že jsem jí nic koupil. Ty vole, hlavně mi potom na voz. Tak. Ten den, kdy to stříhám, zrovna byla na kontrole po kastraci, která proběhla minulý týden. Takže chci, abyste tady na to kvůli Margotce a mé mámě
Dále, když mám 65 odběratelů, 5 lajků, a pokud tady bude 5 lajků, tak vám slibuji, že natočím video, že budu, nevím kdy přesně, ale když budu mít peníze, tak uděláme ruletu. Což je vlastně, že já si na sebe dělám nějaké staré hadry, půjdu na dvůr, vemu si 3 vlastně flašky s kolou a zamíchám je prostě různě a jedna bude určená k výbuchu. Tak já to otevřu a budu doufat, že to není ona. Pokud to otevřu dobře, tak je znova zamíchám a otevře třeba můj mladší brácha nebo ségra, prostě css. Těšte se. Tak jo, dej to 5 lajků, bude lunchová ruleta. A jo, já teď se jdu dolů najest a za chvilku a večer asi tak kolem 6 odhaduju, pojedu ještě k Margotce, tam jí to předám a potom pojedeme do Kauflandu si ještě něco nakoupit jako do rodiny. To už se natáče nebude. Tak jo, uvidíme se asi až pojedu pro Margotku. Tak jo, jdeme na to! Marky? Co pak? Chci se tě zeptat, jak se ti líbil ten včerejší dárek k Valentínu? Marťo, moc a děkuji ti za to. Co se teď děje? Cože? Co se děje? Že jsi nějak sklesla? No ale nic, já jsem pořádně nevyspala. Co myslíš, že já, Marek, přijde v 8 ráno ke mně, zbudí mě a já moc... A já jedu se zvířatka to k veterináři. A s kým jsi jel? S tetou? S mámou, s tátem a Márem.